spoustu lidí ví, že moje hlavní hra, kterou hraju, je Fortnite. No a dneska na mě na YouTube čistě náhodou vyskočilo video, kde se dozvíme, jak Fortnite měl oficiálně vypadat tak, jak ho neznáme. To znamená, teďko máme nějaký Fortnite, ale Fortnite měl vypadat úplně jinak, měla to být úplně kompletně jiná myšlenka a možná jsem i docela rád, že z toho udělali to, co je teď. Každopádně nezapomeň použít support creator MG Fitman v tvém item shopu a funguje to na celý Epic Store, takže kdyby jsi kupoval nějakou gamesku, tak to tam můžeš hodit a tím mě podpoříš v podstatě. A taky nezapomeň, že pod kódem MG Fitman 5 máš 5% slevu na celou objednávku u Jim Beamu. Platí na Slovensko. Lenaby. A jdeme se podívat na to, jak měl oficiálně vypadat Fortnite, Baba G. Petardy, brosky. Mám to tady. Viděl jsem jenom kousíček a říkal jsem si, OK, to by mohla být fajn reakce, která by se vám mohla líbit, protože vy máte rádi reakce. Nech tam ten like a odběr se zvonečkem, brosky. Čak ten like nic neudělá, když takhle klikneš na ten lajčík tam prostě, mi to nic neudělá a mě to pomůže, že to video se dostane k více lidem a všichni se budou mít dobře. Kouknul jsem se na kousek z té hry a byl jsem úplně překvapený a říkal jsem si, OK, tohle vám musím ukázat, na to se musíme společně podívat. Takže bejt váma, dokoukám video úplně celý, protože to je Fortnite, jak ho nikdo nezná. Co jsem se tak nějakým způsobem dozvěděl, tak Fortnite měl být hororovka, jakože survival hororovka. OK, tady si můžete všimnout, že tady máme stavby, klasika, jasně, protože to k Fortniteu patří. Tady máme nějaký materiály, suroviny, tady koukám, že máme nějaký epic coiny, tady je mapa, tady jsou pravděpodobně nějaký resources. OK, nevím, jakože tady nějaký energie, zbraň, asi hlad, takže asi jídlo jako survival. Tady má nějakou zbraň dole, kladívko, asi nastavení a tady asi nějaký health bar pravděpodobně. OK. Co jako musím nechat, že na to, že to je asi footage z roku 2011, tak to vypadá docela zajímavě, jakoby. Koukneme se, jak bude vypadat, když bude něco těžit. By to mě hodně zajímá. Jak to vypadá. OK, jdeme těžit kameny. OK. To bylo hodně zajímavá animace, jakože jak vytěžil ten kámen. Ukaž strom. Jo, tady vidíme, že máme nějaký bar a vidíme... Jo, počkat, tady máme health bar a tady máme ještě něco pod tím. A tady to vypadá, že to je nějaký level up možná. OK, uvidíme, co se dozvíme dál. To pravděpodobně vypadá jako nějaký level up něčeho. OK, takže stavění vypadá podobně, OK, ten koncept je skoro stejný. Takže bude stavět, OK, takže stavění tam zůstalo a vypadá to, že to má i stejný textury skoro. OK, takže si postaví podlahu, dobře. Jo, tady vidíme, kolik co stojí. 10 dřeva a má to 500 životů. OK, zeď. OK. Ty zdi už teda nejsou tak, jak jsou hodně teda děravý. Tam by se... To by šlo asi hodně dobře prostřelit. Já jsem hodně zvědavý, až dojdem třeba do fáze, kdy tam budou nějaký animáci třeba. A i ta muzika, si můžete všimnout, že je docela creepy, že to je fakt jako hororovka. Jo, takhle, to byl nějaký základ a k tomu se dá přidělat ještě další prkna. Jo, koukám, že tam máme nějaký bar a že to je nahoru dolů a my musíte trefovat vlastně ten zelený, aby se to postavili asi nejlíp. To neumím si představit, že bychom ve Fortniteu, já teda moc nestavím, ale někdo dostaví, neumím si představit, že by někdo jakože stavěl a ještě musel vlastně ty zdi dostavět, v podstatě to je extrém. OK, zajímavý. Jo, OK, a máme i editování, hele. Edity. Ty zůstaly stejný, dobře, super. Edit a má dveře. Nice, edit, udělá okýnko. Nejde. Dvě okna, OK. Tak, tady má nějaký zbraně asi, baseballka. Tu tam máme teďko ve Fortniteu taky. A pravděpodobně něco hantí, tak schválně. Hele, už tam jsou nějaký zrůdy. Ne, normálně zombies, nebo co to je? OK.
To by nebyl. Je fajn, že ten koncept původní nebyl úplně tak family friendly, jako je to teďko, protože nevím, jestli to víte, Fortnite jako takovej je nejvíc family friendly hra, protože ve Fortniteu nemáte killy, ale eliminace a nezůstávají tam žádný mrtvoly, ale přiletí dron, který vlastně sebere to mrtvý tělo v podstatě a nezůstává tam žádná mrtvola. Tím pádem byl Fortnite vyhodnocený jako nejvíc family friendly hra, která vůbec kdy vznikla. Hey, Zyper, would it be possible also to keep it family friendly by any chance? Co se týče Battle Royale, tohle by asi neprošlo, ale ta animace je šílená teda. Tady pozbíral nějaký itemy z nich teda pravděpodobně, tady vylutil něco, to je šílenost. Sunny setting, build, defenses, takže slunce zachází, měl by si se jakoby vybuildit, ok, ty HPčka mu to asi docela nevychytal ten healthbar. Ale je fakt, že tohle byla asi nějaký možná alfa, ani možná ne, takže asi je to normální v tomhle stavu téhle hry. Ale vozejček zůstal. už jeme, kde se inspirovali na vozejček do Fonka. Týpeček nám tady lutí všecko, dostává nějaký jídlo, okej. Okay. Takže vylutil vlastně barák. Krystaly. Mě by zajímalo, jestli to v tu dobu mělo být plánovaný jako online. Pak se právě snaží najít svoji bejsku, jo, oni tam má na mapě asi. Dobře, takže je zpátky ve svojí bejsce. Nemá žádný světlo, nemá vůbec nic. Jako ty zvuky jsou docela creepy, má i zbraňku. Tak jsem zvědavý, jestli někdo na něj půjde, aby někoho šutnul. Jo, pušujou ho z rudy. Pušujou ho. Nebo pušujou ho, byly se tam nějaký větší z rudy. Oka. To je šílenost. Okej, okay, už mu tam běhá nějaký dokonce. Jdeš ven, ukáž. Ty kráso, dobře. Jakože jsem docela rád, že z Fortniteu vzniklo to, co z toho vzniklo a že to není tohle. To si myslím, že by se neuchytilo. To je strašná šílenost. Co to má na té hlavě, borec? Nějaký boss? Nebo co to bylo? Co nějaký bossové? Jade Dominator? We have survived the night. Jasně, takže asi ten koncept toho byl, že musíte přežít jakoby noc a každá noc, která přijde, tak budou chodit silnější a silnější animáci a vy vlastně musíte přežít každou noc. Co se zkusíme podívat ještě tady. Tohle bylo 2011 a tady už máme Fortnite 2016 showcase. Takže koukám, že máme tady štíty, životy a sprinty nahoře. Tady materiál, dole zbraně. Actually to nevypadá úplně špatně a vypadá to, že v roce 2016 to pořád bylo na nějakém formátu survival modu, protože tady je day 0, difficulty 0 a score. Ale už vidíme, že to je v nějakém lepším engineu, že to docela vytunili, takže takhle to ještě nějak bylo v roce 2016 myšlený. A pak se asi nějakým způsobem jako rozhodli, že to udělají jinak. Fortnite 2016 login sequence showcase. Jak se logovalo do Fortniteu v roce 2016? Tak to jo! No tak to je neuvěřitelná šílenost. Tak uvidíme, jak vypadá loading screen ve Fortniteu, respektive hlavní OK. OK. Nice. Hustě. Jaj, to je teda základna a tady je plně nějaký mise, že máš, takže si pojmenoval bejsku. Oka, a v té bejsce jste si vytvářeli svoje jakoby jednotky, které bojujou proti bouřce. To je normálně strategie. To co? To je neskutečný, co z toho vlastně vůbec jako vzniklo tady z toho původního plánu. Mě by zajímalo, jakoby, co je přimělo k tomu to udělat. Víte to někdo, napište do komentářů třeba. Dámy a pánové, přemýšlím, že byste měli dorazit na můj gaming channel. MG Fitman Gaming a já si zahraju tenhle ten Fortnite. Zahrajeme si tenhle Fortnite, koukneme se, jak to vypadalo a vyzkoušíme, uvidíme. Jdu to zkusit najít, jdu to zkusit vyzkoušet, jestli to půjde. A když to půjde, tak to najdete na MG Fitman Gaming. Odkaz v popisu videa. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeň na odběr se zvonečkem, nech tam lajkos. A napiš do komentáře, jestli jsi vůbec věděl o tom, nebo věděla, jak měl Fortnite původně vypadat. A já to jdu najít. Let's go.